Ahoj, v tomhle videu si ukážeme, jak naimportovat samply. Ať už potřebujeme vysamplovat nějaký nástroj, zvuk, který je třeba na desce, nebo nějaký efekty na live hraní, nebo vlastně cokoliv potřebuje vysamplovat, tak se pojďme podívat na to, jak to uděláme. Půjdeme do Category Search a tady zvolíme init formát AVM2. To znamená, že je úplně čistý, je tam základní takový piano. A rozklikneme part 1 a dáme edit. A tady dole vidíme elementy. Půjdeme do elementu 1. A tady nahoře máme new waveform. A zvolíme sample, který máme na flashce. Chvíli počkáme a nástroj automaticky rozloží ladění a celé to nasamplování podle klaviatury. A nyní, když zahraju, tak už se mě vlastně začne přehrávat ten sample.